Jo, tak dobrý večer. Já tady prezentuju svoje práce. Tohle to jsou starší práce, které jsem vytvářel ještě během studií na Vysoké škole umělecko-průmyslové, kde jsem studoval v ateliéru fotografie Pavla Štechy pod vedením a asistence Lucie Mlynářové, kterou tímto zdravím tady v Hledišti. A vlastně tohle to byly jedny z mých závěrečných fotografií, kterými jsem absolvoval. A já jsem se vlastně snažil najít vlastně nějaký nový způsob vizuality nebo vyjádření. Pracoval jsem s instalací a s takovými jemnými zásahy vlastně. A co pro mě bylo důležité, že jsem začal fotografovat ty věci vlastně bez tváře, která ve fotografii k sobě vlastně strhává pozornost a vlastně je takým hlavním jako emotivním vodítkem diváka vlastně ke čtení té fotografie. Takže já jsem začal vytvářet určitý nový druh, aspoň v mém kontextu jako vizuální práce. Snažil jsem se jako najít nějaký nový vizuální jazyk. Většina těch prací byla vlastně hodně osobních, což vlastně později v mý další práci zaznamenalo nějaký vývoj, kdy jsem se vlastně od těch osobních věcí, které byly vlastně velice intimní, a tak jsem se snažil přesunout k nějakým obecnějším věcem, který uvidíme záhy. A vlastně asi by se dalo nejlíp říct, že ta moje práce vychází z nějakého konceptuálního kontextu, nebo že většinou pracuju nejdřív s nějakou myšlenkou, kterou se snažím pak dál naplňovat. A tohle to jsou dvě fotografie, ještě pak bude následovat další, která souvisí vlastně s určitým prostorovým rozložením nebo vlastně s hledáním ideální kompozice a harmonie v obrazu. Celý ten cyklus vznikal asi 14 dní a dohromady jsem vyfotil kolem 30 fotografií, z kterých jsem pak vybral tyhle dvě. Jako nebylo pro mě nějakým důležitý vlastně, co na těch fotografiích je za věci, byly to normálně věci, které jsem měl v tu danou chvíli k dispozici na pracovním stole. Tohle je fotografie z cyklu 50% šedá, kdy mě začala zajímat vlastně analogová fotografie, nebo tím tématem pro mě byla analogová fotografie, kterou jsem se snažil nějakým způsobem aktualizovat a vlastně přehodnotit v době vlastně velkého nástupu digitální fotografie. To, co jste viděli předtím, byla proužková zkouška, což je vlastně takový úplně základní princip, který se používá v temné komoře při zvětšování černobílé fotografie, kdy já jsem k určení správné jako tonální expozice, kterou já jsem vlastně zpracoval tak, že byla vlastně vystavena. Tohle je fotografie, která se jmenuje Kodak na Fuji a zpět na Kodaku. Je to fotografie, kterou jsem reklamního nosiče firmy Kodak, kterou jsem vyfotil na hranicích s Guatemalou. A to, co je jako obsahem té fotografie, je to, že vlastně je to reklamní nosič Kodaku, byl focený na Fujifilm a zpátky zvětšený na Kodakový papír, což vlastně určitým způsobem odkazuje vlastně k ekonomice nebo vlastně k tomu firmnímu pozadí. Tohle je fotografie, která ve výstavě, kde je tady vidět vlastně to, jak ty věci pak následně instaluji, tak vlastně suplovala vlastně barevnou fotografii, nebo taková velkoformátová, zvětšeně na pohledu do skleníku ve švýcarském Bernu. Tohle je poslední projekt, který jsem zpracovával během minulého roku. Jmenoval se Archetype Space Abstraction, neboli předobrazy prostor abstrakce, kdy mě vlastně začalo zajímat, jak vlastně fotografie dokáže vlastně podat prostor nebo vlastně jak se dá pracovat s fotografií jako s abstraktním motivem. A vybral jsem se k tomu sochy Otto Gutfreunda, které jsem přefocoval technikou 4 expozice na černobílý negativ 6x7 cm a vlastně po každém exponování jsem tím objektem otočil, takže vlastně
tím překrytím těch záběrů na jednom políčku negativu vlastně vznikal jak popis prostoru, tak vlastně i určitý druh abstrakce. Zase to vychází vlastně z nějakého analytického postupu nebo přístupu k fotografii. Tohle je jeden z prvních pokusů vlastně o vytvoření barevné abstraktní fotografie v kontextu vlastně s prostředím nebo vlastně s takým jako sochařským přístupem. Tohle je další jako z věcí, která je pro mě v současné době důležitá, kdy se snažím kombinovat vlastně černobílou fotografii klasickou vlastně s jednou původních technik černobílého fotogramu, kdy vlastně to, co vidíte tady na projekci, tak je vlastně vytvořeno v černé komoře nebo v temné komoře, není to počítačově manipulovaná fotografie. A tohle je jeden z posledních projektů, na kterém pracuji vlastně během posledních možná dneska už 4 let, kdy vlastně já fotím zahradnictví v Praze 8 v Ďáblicích. Je to vlastně zásobní zahrada nebo okrasná školka, která vlastně je nejstarší na území města Prahy, která vlastně produkuje veškerou zeleň už od roku 1923 pro Prahu. A mně se tam jako hodně líbí a chodím tam už posledních několik let. A to, co mě na tom zajímá, je vlastně to, jak jako esteticky funguje ten kontext vlastně té továrny na květiny vlastně v tom prostředí té zahrady, která přímo souvisí se sídlištěm Ďáblice Střížkov.